OK, čau lidé, dneska vás vítám u dalšího openingu, nie dalšího, co zapomněl, počkejte, takto, idem opening v Kabum, je taky extrémně mini opening, ale to bude taky, no prostě uvidíte, Kabum opening, jsem zvědavý, čo mi tam paní, podle mě mi tam paní Prtlakový, dobře. A neviem, sú to tie červené drahokamy, ale sú to kľúče. Idem si otvoriť dve kejsky. Si kúpim, potom si ich otvorím. Som zvedavý. Napíšte do komentárov, čo si myslím, že je mi pani. Ja si myslím, že je prd. Ešte tam máme 60 kľúčov. Áno, Prepáčte, jo. Tu máme ještě v shopu 50 dolarů. Tasky. Potřebujeme dneska. A idem dokonce na 3 kejsky. OK. Co si myslíte, že je mi paně? Napište mi do komentářů. A čo si mi mám vybrat najprv? Dragon? Headshot? Unity? Alpha nebo Star? No já nevím. No... Alebo viete čo? Kde je ten pack? Je to tu. Počkajte, že si nájdem. Free kit, nie. To býva vždycky na začiatku Kabumu. No tie kľúče, počkaj. Za čo môžem ešte dostať tak kľúče? Assist kill 500. OK, to môžeme ešte doplniť. Tak já idem hrať. Dáme si například. A počkať. Já mám unlocknutý level 20. Aha, to nemám to nejlepší. Ok, sajku. Počkej, to mám například tak. Takže to musí asi tak na 15 000 nebo 14 000. Já jsem ještě měla asi na 15 000 radši. Protože AK-47 bych strašně chtěl. Ale to je za level 25. What? OK. Jdeme na to. Takže tím se nám to načít, tak se musím povedat. Pozdravujem tě, Ana, ty frajer. A pozdravujeme všetkých, čo tam se budou na to koukat, čo jsem já natočil. OK. Jdeme na to. Takže hop. Otáčej se, dobré. Co jsem bál. Farsa. Aha, já mám jaký jsem dát toto, tak to. Musíme něco změnit. Tak, easy bro. Hej, veď som ho... Aha, assist kill. Thank you very much. Ne. Aha, já můžu mít joxenek. Nie. Aha. To asi prehráme, protože nás extrémně... Yes, assist kill. 2. Dobre, ubral som mu mrazu. Zabijte ho někdo. Zabijte ho. Headshot. Halo, veď som uber. Dostal bombastik, dostal lova. Já budu mít toto ekvip... Ne, toto. Tak. OK. Láhnem si radši na postel. Tak a tak to bude. Nejhrdí. Nakladím granát. Doprčit. Kámo, veď som mu ubral. What?
OK. OK, kill assistance. Assistance kill. Tam ještě jeden. Já jsem věděl, že si mám nechat ten granát a... Prčíc. Ahoj. Něčet nechci. Dobré. Tryhardy Turák někdo přes 100%. Hop. Jasné, čo som... Mina. Ne. Dobré. Kámo, to kolikrát jsem musel střelit. OK. Tak si nastavím digla. OK, tak to naměšu. Kámo, zase budu bací. OK, tento masníku, tento dělá. Kámo. Kámo, ne. Ukrýt. Kámo, heda, easy. Kam to co je? Kill assist. Prehrávám. Kámo, toto video už trvá 8 minut a prostě já nevím. Yes, win. Jo, dali jsme to. A jo, po 3 jsme vyhrali, nice. OK, dali jsme win. Tak si klejneme věci. A můžeme jít na ten opening, počkat. Kolik mám těch? Wow. A to je reálně blbost. Bonus 200 eur, bla. OK, ještě potřebujeme 15 assist kill. Ale najprv, kámo, jde mi opening, první opening. OK, vypadáme. Či se mi tak páči. Kde mi vypadlo to? Rare? Headshot, tak myslím tam je star. Kde mi to padlo? Já očividně nevím, kde mi to padlo, ale asi si otvoríme prvně tu dragu. To vypadne. Ne, kámo, RPG, kámo. No, teď. Teraz budeme otvárat alfu. Čo nám pane? OK, to je celkom dobré.
Dá se. Ještě dvakrát budeme vytvárat. Teraz otvoríme hedge. OK, hedge. Pojď. OK, já jsem nějaký laker. A posledná bude star. To může být ten pěkný. Pojď. Legendary. Pojď, ne. Tak nevadí. Ale aspoň něco. OK, jdeme se kouknout, co mám tu v inventory. Bro. OK, prostě tam máme 5-7 na USPčko, počkat, čo? Aha, USPčko. Upgrade, yeah. Pěkně. OK. Co tam máme dělej? RPK, to je nějaká první, co jsem tam je. RPK. Ne. RPK. RPK, takže to je nějaká snipa. Snipa je RPK? To nie, tak to čo je? Craft. Oh my god. OK. Idem to ještě raz kupnout, jinak si premium 5-7. No. Já to mám vykupnout. Já mám se z toho nice. OK, jdem si to má všetko ještě poekvipovat. Toto je tunel, to je. Jo. A toto, ne? Tak počkaj, já čo to je? Počkaj. Temák 10. Temák 10. Kde je taky Mak 10? Mak 10. To mám není, ale možná je to v pištolkách. No jasně. Tak. Pěkně. OK. Jdeme zabít na jednou. Máme tu. A kámoči, je to RPK tu. RPK. Je to padlo. Tak jaké RPK? Co je to? Počkaj, pozriem se ještě raz tu. Počkaj, není to. Tak kde tu je RPK? RPK to je. RPK. A počkaj, tu na to není RPK. Počkej, možná je to ještě tu někde, len jsem to nekoukal. RPK. Kámo, kde je to RPKčko? Kámo, kde to je? What? OK. To bylo pro dnešní video. Doufám, že se vám páčilo. A tak čau.